U BTC viděl jsem spoustu teďka různých jako úvah na Twitteru. Já mám s BTC docela problém, protože já se přiznám, že nevím, jestli tohle to celé vlastně, protože my teď řešíme třeba 15 minutovky, ale když se podíváte na celou tu strukturu, tak jako v tomhle je strašně těžké si tady jako vybrat nějaký sentiment, protože někdo vám řekne, je tady ustavené higher low konečně. Jako jo, no, ale taky tady jsou 4 nebo 5, 6 možná nižších highs a nižších lows, jo. Tohle jako může být bullish konsolidace, ale taky to může být jako bearish konsolidace, protože od března máme stále nižší highs a máme stále nižší lows, jo. Takže jako ok, tady je teďka higher low, ale dokud se fakt jako nerozbije, já nevím, těch 65, tak je tohle stále ještě jako bearish market struktura, takže jako vycházet jenom z toho, že to vypadá jako flag, nebo že to vypadá podobně jako předtím někdy nějaká konsolidace, nestačí to, no, nestačí to. Je to nebezpečné jak svině, protože tady může přijít fakt jako dildo dolů na 40 a může taky přijít dildo na 70. Takže zatím to hraju, zopakuju to, jenom ať máme stejné karty, hraju to tak, jak jsem posílal do makro. Hraju to prostě takto, protože když se podívám na graf Coinbase, tak on je trošičku jiný než graf Bybitu. A na grafu Coinbase máme tohle, kdy celý ten range, já to beru i včetně tady ty konsolidace, jo, protože vždycky beru, kam šel ten knot, tak vlastně po ten knot je pro mě nějaký velký range, samozřejmě dá se to vzít třeba až tady od nějakého března, ale to beru jako včetně tady té malé konsolidace, která nás zastavila, takže si myslím, že by tam měla být zohledněna. A vlastně value low plus VWAP vychází na nějakých 60 000 USD, takže dokud není reclaim 60 000 USD, tak tu stále máme pouze sérii nižších highs a stále máme pouze sérii nižších lows, jo. Tady OK, teďka v rámci nějakého tady toho malého range máme třeba vyšší low, ale v rámci celé té struktury máme prostě jako stále sérii nižších highs a nižších lows. Pokud přelezeme těch 60 000 USD, tak si myslím, že tady není žádný short až třeba těch 65 a výš. Protože tohle je tady VWAP celého toho downtrendu plus je tady value low a technika range je, pokud přijde reclaim value low, tak většinou se repropius a value high, takže myslím si, že jediný smysluplný short je tady těch 60 000 USD. Stále. A nad tím za mě žádný není, takže já teďka jako nemám tendenci úplně hledat shorty, když třeba teďka jsme na pěkném levelu, jsme na VWAPu, jsme na daily vlastně včera, nebo včera jsme ještě byli na daily, dneska už je otestovaná, takže ten level tady není špatný, ale zároveň čekali jsme na nákup na 54 tisících, jak dlouho, týden, dva. Když se podívám na EXO, tak vlastně na EXO byla celou dobu včera, pardon, celou dobu včera bullish divergence. To bylo tady to, tady ta konsolidace. Jo, tady se podívejte vlastně, co dělal CVD. Takže vlastně retail shortuje, nebo shortoval. A teďka vlastně dochází k likvidaci právě těch shortovacích pozic. Zatím nemyslím si, že tady je nějaký úplně obrovský buy, že tady je prostě, že tohle je legitimní uptrend, zatím ne. To se uvidíš na těch 60 000 USD, tam se podle mě bude lámat chleba, jestli máme další, jestli ustavíme jenom další lower high a půjdeme prostě do hoven na 45-40, anebo jestli konečně ten uptrend má nějakou sílu a udržíme si ten velký range. Jo, půjdeme si prostě pro nějakých těch 65.